Ahoj, starami, Burger Gatek. Připravila jsem si pro vás takovou soutěž, aby to na mém kanálu nebyla zase tak taková nuda. Připravila jsem si soutěž takovou, protože je to docela těžký. Znáte laxláče, někdo, kdo ne, tak to jsou takový ty kraťásky, jak máš takhle, jakoby kšandy. A takhle máš to, máš ještě vzadu. A někdo to nepřečte, ale je tady napsáno za A, tady laxláče s X, za B laxláče s KS, nebo Cčko je či nějak jinak. Tak napište do komentářů a pak udělám vyhlášení soutěže. Třeba až budu mít 5-10 komentářů. Takže ahoj, těším se na vyhlášení. Ahoj.